Lingard. Tysta. Tak jednoduše. Je tady staré, že mě někdo píše, ty. Ale jak to, že mě tuhle cestu nemám odhalenou? To je divné. Ne, já nemůžu dát fix, ještě 130 sekund, do prdele. Ah, já mám 100% poškození, vole. Musíš to opravit. Kam pojedu, doleva nebo doprava? Nechceš, ale já jsem musel zajet doprav, ty vole. Takže prostě ty vole, se 100% poškození to nejde. Jak motor selhal, co to za kravinu? Nevím. Počkat. Já bych jel, tam jak je LKVčko, a tam bych pak jel tam nahoru. To je divné. Tak já mám projeté všechny žluté, žlutě označené cesty, ale já nemám normálně žlutě označený Stuttgart. No protože oni ho změnili, že jo? To mě zare. Oni to upravili. Já pojedu až si do Štrásburku. To je kousek. Co? Že pojedu do Štrásburku. Teď se zase nevidím na minimapě. A Štrásburk je někde daleko? To je dole, 174 km. Tyhle. Já zase nevím, kde jsou ty města, tyhle. Vlastně oprava se dává lomeno fix, že jo? Jo. Ale po 10 minutách vždycky. Počkat, a jak se najíždí do chat? No, tím, co je vedle X? Y-kem? Jo, X-kem, no, teda Y, no prostě tím I-čkem. No Y-kem, tvrdým I. Jo, dobré, jsem opraven. Hej, ale graficky to teďka vypadá superově. Hlavně počkej, až bude večer, budeš mít ty blinkry a ty světla. To já jsem se teďka opravil, hlavně se nepřevrátit, jo. Protože mám jenom 1 000 000 kreditů, víš? No, když máš to lomeno fix, tak je to lepší. Takže to je vlastně oprava zadarmo. Ale když se převrátíš, tak je to úplně hovno. No, tak zaplatíš od tak, no, 10 tisíc, no. Tam je dobrý, že se nepočítají kilometry moc, jakože. Počkej na mě. Počkej, když přijde zítra Falco, tyva, tak bude chtít taky hrát. To jo, že jo. Ten můj tahač je ale krásný. Mně se líbí ta zelená prostě. Mně se líbí poslední dobou strašně chromovaná. A nebo tady ta bílá, teďka Scania. Já mám chromovaný jedno Volvo, pak mám druhý Volvo, to co máš ty, chromovaný, a pak mám jedno modrý. Já nevím, mně se třeba ten chrom na tom nelíbí, na tom Volvo. Proč mě teď musí psát, kámo, Lux Pam, ty vole, kde byl? Já pak nekoukám na cestu. Já to tady moc nemám projetý, ty vole, tady to úplně změnili. Nadar. To viděl taky, ne? Tohle je taky přidaný, to tu vůbec nebylo, si nepamatuju. Mně stačí se podívat na můj YouTube, jestli to tam je. Ne, kurva, ale mi se nepřevrátit. Jupi, konečně jsem tě našel. Buráku! Jaký burák, ty vole? Meku. Kurej buráku. Meku! Čau, ne, koukni se do zpětního. Ne! Ne kamerou! První osobě. Tak čím? Jo, jedničkou. Jedničkou. Ah!
Ale hlavně teď, jezdí opatrně, protože tady hráči se strašně stěžujou, že do nich třeba trochu narazíš, nebo je blokuješ. Třeba už normálně dělají YouTube věci a tady to... A tady to tady taky nebylo, tohle si vůbec nepamatuju, tu cestu. Ne, kurva strom. Tě převrace, že jo, banáne? Jako mně se líbí jezdit tím kamionem, jako. Ale reálně bych to teda nedělal osobně. No reálně jako, že ne, no, když jedeš mimo zem, ale jinak asi v Česku, jo, by šlo. Jako třeba tady u nás chtějí 50 za cisternu. Teď jako kámoš mě teďka říkal, mě přemlouval, jestli Bacha. Nechci jezdit městskou hromadnou dopravou u nás ve městě. Akorát oni tam mají problém, že oni jezdí od pondělka do neděle. No fuj. A já chci teď mít... jsem dostal lak, vole, a převrátil jsem se díky tobě na bok. Cože, když jsi do mě nenarazil. No, ale já jsem viděl, že jo, takže mě to odpálilo. Nebo spíš jsem se převrátil na bok. To je divné, ty jsi byl ode mě daleko. Já nevím, prostě jsi do mě trochu portnul. A to no. Zase jsi na boku. Prej, nemám se otočit, banáne? Ne, ne, já jdu do oprav. Kolik mám benzínu? Já už nemám benzín skoro, tyjo. Já bych si měl, ty vole, benzín, naftu. No, poslední dobou se ta hra nějak trochu seká, no. To se drží, to tlačítko, bručo, ne? Jo, aha. Z toho kliká jsem. Ono je to rychlejší, když klikám. Ne, ne, není. Je to rychlejší, když klikám. Není. Je. Plná nádrž. Můžu vyrazit. No, jak jsem dal do Štrásburku. Ale úplně z druhé strany. Což mě to hodilo do těch oprav. Někdo za mnou jede. Jako chce předjíždět přes plnou, co je to za gripla? Co často tady děje? Já vím, ale ne, on mě chtěl předjíždět v zatáčce. Range Rover. Já jsem si myslel, že to byl Jeep, ale to byl Range Rover. A ten se mi třeba strašně nelíbí. Je, hned si banán, hele. Ty máš krávy? Jo. A proč tam ty krávy levitují? Protože je to logika ty z té hry. Proč se krávy?
levituji, ty kurva. Já jsem jen čekal, až to uvidíš, že ten názor je na to. To koho napadlo? Levi... Ne, já nechci do jedno. Kurva. Prostě návěs, co je pro škodovky, prostě pro auta a narve a nějaký borec do modu narve tohle. Protože jsou debilně udělaný kvůli tomu, protože jsou udělaný z toho návěsu tam, kde mají správně být, že jo, v tom zvířecím. A mají se ty krávy asi posunout nedaj. Oni normálně jsou v té vejce, jak jsou tam, že jo. Ale tady je firma. Ale jsou dva ty návěsy, ještě je cisterna, ale tam ty krávy nejsou skoro vidět, tam jim koukají ten vršek. To jsi jel zakázku jenom okolo města, že jo? Já jsem to přejel. Za zajímavou zakázku. Cože, zase si to nemůžu vzít? S touhle bombonkou učíme, ty vole.